Dobrý den, pane. Dobrý den. Vaše jméno? Adam. Příjmení? Drudík. A co jste vlastně provedl? Já nevím, jako hrál jsem Pokémon Go, ale... Aha, tak to je v Praze 2 zakázané. A proč? No, tak se podívejte na kolegu. No! Proč to zaměstnáváte takový retardy? Byl to obyčejný člověk jako vy, ale potom se z něj stalo tohle, díky týře. Měl sklony k retardaci? No, jo, ale co by jste nějaký doktor? No, vidíte. A co se dělalo mezi 9:30 a 10:00 ráno včera? Já Pokémon Go, jako jsem říkal. Děláte vůbec něco jiného? Žiju, piju, trávím, chodím. Dost stačí, nechte toho! Ležím, mluvím, rostu. No, vidím, že opravdu hrajete Pokémon Go. Běhám, sedím, vyluču, spotřebovávám, tlačím, sprchuju se, koupu se. To by bylo dneska ode mě vše. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte zanechat like, odběr a budu se těšit u dalšího videa. Čusák!